Viktor Farkas nevysvětlitelné záhady Čtvrtá část Část druhá Bílá místa na mapě vědy Jsou věci mezi nebem a zemí. Tam venku je cosi neznámého. Tato věta má jistý univerzální charakter. V hororech ji obvykle vyslovují postavy s očima rozšířenýma strachem okamžik před tím, než se na ně vrhne odpovídající příšera. Astrofyzikové a autoři science fiction tím míní, že jsou to vesmírné dálky, jež pro nás mají připravená ještě leciaká překvapení, zatímco ezoterikové přitom myslí spíše na mocnosti onoho světa. Existují také ještě jiné interpretace. Ona základní výpověď má ale elementární, přímo archaický charakter. Jako jakési poselství z dob člověka je v nás zakořeněna představa, že tam venku něco existuje. Dříve nám to bylo blíž. Číhalo to už za hranicí skrovného kruhu jasu, kterým blikající táborový oheň zahnal o kousek dál hrozivou temnotu. Věda a elektrické světlo zvětšili náš bezpečný prostor, ale nezměnili náš vnitřní postoj. Neznámé nám nahlíží přes rameno stejně jako dřív. Hladí nás ledovým prstem po páteři, když jsme uzavřeni v tmavé místnosti a slyšíme zvuky, které jsou jinak snad docela normální. Za bouřlivých nocí klepe na naše okna, hrozivě se nám připomene, když kňučící pes se zježenou srstí zírá do prázdného kouta a ponouká nás k návštěvě hororových filmů, při nich si můžeme v bezpečné společnosti hovět v pradávném strachu. Kdyby tato charakteristika představovala jen rodové dědictví, mohli bychom se s tím nějak vyrovnat. Bohužel to není možné. Neznámé nás stále ještě potkává na každém kroku. Vědecká vysvětlení, lépe řečeno pokusy o vysvětlení, je nečiní domáčtějším. Právě naopak. Co si záhadného může každého z nás přepadnout z čistého nebe? A také se to děje. Smrt přichází z nenadání, říká jedno až příliš pravdivé úsloví. Někdy ale smrt ještě k tomu volí nevysvětlitelnou podobu, když přistupuje ke své oběti. Pekelný oheň Myšlenka, že bychom mohli být v příštím okamžiku, zatímco právě neseme lžíci k ústům vymazání atomovou válkou, která vypukla omylem nebo náhodou, není příliš potěšující, ale nějak jsme si na to zvykli. Méně obvyklá je pro nás představa, že by jednotlivá osoba mohla bez předchozího varování nalézt náhlý konec v jediném záblesku záření. Právě to se ale vždy znovu stává. Toto sklíčující dění se nazývá spontánní sebeupálení. Je známé už po staletí a vysmívá se jakékoliv teorii. Už sama představa, že živé bytosti z vlastních sil zanikají v plamenech, je bizarní, ale ještě bizarnější jsou doprovodné jevy. Už v roce 1789 podal italský chirurg Batálio zprávu o strašné smrti kněze Bertoliho v plamenech. Stalo se to ve vesnici Fileto. Když se z místnosti, v níž páter Bertoli četl Bibli, ozval strašlivý výkřik, Vtrhli do pokoje ostatní obyvatelé domu. Naskytl se jim zde pekelný pohled. Kněz, obklopen bělavým plamenem, ležel na zemi. Podivný oheň zmizel, když obyvatelé přistoupili blíž. V těle kněze už nebylo života. Způsob jeho smrti by byl i dnes označen za tajemný. Je příznačný projev, kterým se chceme zabývat. Bertoli se oblékal jednoduše, jako prostí lidé. Podivný oheň nevysvětlitelným způsobem spálil jeho svrchní oblečení. To, co měl duchovní na sobě ve však ponechal zcela nepoškozené a jeho kůži neožehnul, za to ale oddělil od masa. Vysela z něho doslova v cárech. Podobně selektivně se projevily nezemské plameny u jedné Bertoliho současnice. Ráno 10. dubna 1744 byla na podlaze svého domu nalezena v plamenech prodavačka ryb Grace Patová z Ipswich. Světkové vypověděli, že hořela jako dřevěná tříska. Když byl oheň uhašen, podobala se podle dalších výpovědí hromádce hnědého uhlí pokrytého popelem. Protože Grace Spetová byla silná kuřačka a nevyhýbala se ani alkoholu a protože se v předvečer při příležitosti oslavy návratu své dcery z Gibraltaru podívala do skleničky zvlášť hluboko, postačilo to úřadům jako vysvětlení celé události. Téměř o sto let později se případu ještě jednou ujal angličan Sir David Brewster – a publikoval na základě úředních akt detaily, které tehdy byly hozeny pod stůl. V krbu, vedle kterého byla planoucí Grace nalezena, nehořel oheň. I jinak zůstal dům nepoškozen. V téže místnosti oné noci pokojně dohořela svíčka. Šaty dítěte, které našli bezprostředně vedle Grace, nevykazovaly žádné stopy ohně. Stejně tak nechytilo ani papírové svítidlo, které se nacházelo v blízkosti. I podlaha pod obětí byla nedotčena, nebyla ani ohořelá, ani jen zahnědlá. Fenomén lidského sebeupálení patří k těm nejnevysvětlitelnějším a nejhrozivějším jevům vůbec. Efekty, které přitom byly zjištěny, stojí v příkrém protikladu ke všemu, co známe. Doktor Wilton Grogman, Soudní antropolog, který zkoumal řadu případů sebeupálení kvůli možnému kriminálnímu pozadí, se vypracoval v odborníka. Bez obalu přiznává bezradnost moderní vědy. Když sledujeme ty případy, které zkoumal, a ještě některé další, musíme mu dát jen zapravdu. Z minulosti až do našich dnů sahá nepřerušený řetěz takovýchto tísnivých smrtelných případů. Páter Bertoli a Grace Petová nebyly prvními obětmi. Podnětem pro vážné vědecké zkoumání takovýchto událostí se pravděpodobně stal slavný případ vraždy ve Francii 18. století. Roku 1725 byl obžalován hostinský Žán Milé z Ryn, že zavraždil svou ženu, aby se mohl nerušeně věnovat svému milostnému poměru s jistou mladou servírkou. Okolnosti smrti hostinské byly stejné jako ty, s kterými se ještě častěji setkáme: úplné zhoření těla až na malé zbytky, žádné poškození předmětů v bezprostředním okolí avšak z popelnění podlahy přímo pod obětí a tak dále a tak dále. Naštěstí pro neprávem podezřelého se podařilo mladému lékaři Lejkátovi přesvědčit soud o tom, že se zde sice jedná o podivný případ smrti ohněm, ale ne o vraždu. Poukázal na známé opilství zemřelé a rozvedl, že sebeupálení jsou možná, když je vnitřek člověka, tak říkajíc, nasáklý alkoholem. Milet byl osvobozen a lékař získal pověst experta na spontánní sebeupálení. Tak již tehdy došlo ke spojení mezi alkoholem a sebeupálením, i když tato verze od první chvíle nemohla při blížším zkoumání obstát. Už v roce 1763. Vyšla ve Francii kniha o sebeupálení lidského těla. V skutku bylo o čem referovat. Třeba o případu 62-leté hraběnky Cornelie Bandy, která se 4. dubna 1731 v Ceséně poblíž Verony vedle své postele doslova rozpadla na popel. Našli se z ní jen nohy, napůl spálená hlava a hromádka podivně mazlavého popele. Nic jiného ohněm poškozeno nebylo. Místnost byla pouze celá pokryta čímsi odporným mazlavým. Úřady si věc usnadnili a udali jako oficiální příčinu smrti vnitřní popáleniny, přičemž se jim velmi hodila skutečnost, že se hraběnka často potírala kafrovým lihem, když se necítila dobře. Protože mluvit o opilé hraběnce by bylo tehdy něčím nemyslitelným, Mohlo být toto kulhající vysvětlení v oficiálních kruzích chápáno jako decentní opis pro příležitostnou skleničku. Lékaři začali varovat své přihýbající si pacienty před otevřeným ohněm a smrtelné případy jako tento poskytovali silnou vzpruhu tehdy rostoucímu abstinenčnímu hnutí. Sebeupálení mělo v literatuře 19. století už pevné místo jako trest za nadměrné pití. Mysteriozní okolnosti přitom nebyly na závadu. Naopak, vidělo se v nich potvrzení, že plameny vycházející z nitra zničí vždy jen opilce a jinak nepůsobí škody. V románu Black House o Charlesa Dickense nalezneme literární spodobnění tohoto strašlivého konce, který si postižený sám zavinil – Velice dramaticky popisuje slavný spisovatel nalezení posmrtných pozůstatků nenáviděného lakonce Kruka, muže, který sestával téměř jen z alkoholu a z kterého se teď stala škvára. Charles Dickens dostal mnoho dopisů, v kterému čtenáři vyčítali nevěrohodnost nebo ho obvinovali, že propadá po věře. Křivdili mu tím. O 20 let dříve jako mladý reportér, dělal rešerši takového případu a i nadále se o toto téma zajímal. Srovnáme-li popis okolností Krůkovy ohnivé smrti s okolnostmi smrti hraběnky Bandyové, pak je velmi pravděpodobné, že je Dickens použil jako vzor svého literárního zpracování. Gentleman's Magazine tehdy přinesl zprávu, že podlaha hraběnčiny ložnice byla pokryta odporným mazem, který se téměř nedal odstranit. Byly to jakési saze, mazlavé jako černý tuk. Z jednoho okenního parapetu kapala na podlahu hustá, nažloutlá a páchnoucí tekutina. Tmavý mastný povlak ležel na zdech a na stropě. Hromádka popela, ve kterou se proměnila největší část těla hraběnky bandyové, měla netypickou kašovitou konzistenci. A šířila odporný zápach. Téměř shodné je líčení smrti nenáviděného lakomce Krůka ve 32. kapitole Dickensova románu Black House. V každém případě toto dílo, ve kterém oblíbený spisovatel označuje spontánní sebeupálení jako způsob smrti, který je vyvolán nevázaným ničemným způsobem života, jaký charakterizoval i bídného Krůka, Přispělo k lidové pověře, že alkoholici jsou ohroženi náhlou smrtí v plamenech. Taková představa se úřadům dobře hodila, protože spotřeba silných alkoholických nápojů, zvláště mezi chudším obyvatelstvem, byla ve Velké Británii minulého století enormní. Můžeme vycházet z toho, že je v spontánního sebeupálení, je tak starý jako lidstvo. Do oblasti veřejného zájmu a do vědy tento jev našel přístup v 18. století. V 19. století začal být zájem důkladnější a došlo také k jejímu dokumentování. Co si o tom myslí věda 20. století, se dozvíme o něco později. Nejprve se pustíme do zpráv, zkoumání a bádání minulého století. 19. února 1888 byl doktor Mackenzie Boot, docent na univerzitě v Aberdeen, zavolán k mrtvému v jedné stáji v Constitution Street. Jednalo se o 65-letého penzionovaného vojáka. Byl spálený. Protože toho muže viděli, jak odchází s lampou a lahví pálenky do podkroví komory ve stáji, Myslelo se nejdříve, že jde o normální náhodnou smrt. Opilí porazí lampu a stane se obětí plamenů. Tak to bychom měli. Blížší okolnosti se ale ukázaly jen netak docela normální. Většina masa se přímo rozpustila a odhalovala kosti. Podlaha bezprostředně vedle oběti se propálila natolik, že starý voják ležel na ohořelém trámu. Žár musel být tak velký, že část břidlicí pokryté střechy popraskala a napadala na mrtvolu. Přitom však oheň musel trvat jen velmi krátce, neboť balíky sena v nejbližší blízkosti nesplanuly. Zcela zuhénatý obličej mrtvého si zachoval rozpoznatelné rysy. Z nich a z pohodlné klidné polohy ostatků bylo možné vysoudit, že došlo ke smrtelnému zápasu. Ať už se starému vojákovi přihodilo cokoliv, zasáhlo ho to doslova jako onen příslovečný blesk z čistého nebe. Tento případ je podrobně dokumentován v British Medical Journal z 21. dubna 1888 a ilustrován fotografií, kterou lze označit jako za macabrózní. Uspokojivé vědecké vysvětlení případu bychom však v článku hledali marně. Pozoruhodný je i příběh pravděpodobně jediného člověka, který hrozící záchvat spontánního sebeupálení přežil, respektive v nejvlastnějším smyslu slova udusil zárodku. 5. července 1835 stál James Hamilton profesor matematiky na univerzitě v Nashville v Tennessee před svým domem, když náhle ucítil na levé noze palčivou bolest, jako při bodnutí seštěm spojeném s pocitem horka, podle jeho vlastních slov. Pohlédl na svou nohu a uviděl plamen dlouhý několik centimetrů a o průměru asi 10 centové mince, který očividně vycházel z jeho těla. I hned se pokusil podivný oheň rukama utlouci, jenže ten hořel dál. Hamiltonovým štěstím zřejmě bylo, že jednak nepropadl panice a jednak disponoval vědecky školeným mozkem. Ten mu řekl, že bez kyslíku nemůže nic hořet a on zakryl plamen na noze rukama. Ten pak uhasl pro nedostatek kyslíku. Profesor se tím uchránil osudu, který mnozí před ním a po něm prožili, ale nepřežili. Tak lékař Hartwell referoval ve společnosti o případu sebeupálení, při kterém chtěl poskytnout pomoc, ale nemohl. Lékaře zastavili při jízdě Airem dne 12. května 1890 a odvedli do blízkého lesa. Tam se mu naskytl hrůzný pohled. Na pasece se krčila jakási žena, která doslova stála v plamenech. Vycházeli z jejich ramen, ze žaludku a nohou. Ani doktor Hartwell, ani druzí světkové nemohli objevit žádnou příčinu ohně. 20. století se může chlubit tím, že vytvořilo nový obraz vesmíru, objevilo nové základní přírodní principy a získalo nikdy předtím netušené poznatky. S vysvětlováním některých nově objevených jevů to však vázne. Stejně jako s vysvětlováním dávno známého, lépe řečeno neznámého. Jako ku příkladu spontánního sebeupálení. Zdá se, že případů od přelomu století přibývá, i když pravděpodobnější je, že jsou pouze lépe dokumentovány a zkoumány než v dřívějších dobách. Není žádným tajemstvím, že úředníci ještě v 19. století prostě neuváděli ve zprávách nic, co by odporovalo univerzitním naukám. Nedá se sice říci, že takovýto přístup v našem století zcela vymizel, ale situace se výrazně zlepšila. V aktech už je zaznamenán případ z roku 1904, kdy byla nalezena zuhelna těla mrtvola paní Kocharinové z Falkirku, která seděla uprostřed zcela netknutých polštářů v nepoškozeném křesle. To píší Daily News ze 17. prosince 1904. V roce 1905 označil ohledavač mrtvo za nevysvětlitelnou okolnost, že při smrti v plamenech, která postihla jednu ženu, jež usnula před krbem, vykazovala silné popáleniny její záda, ačkoliv mrtvá byla k ohni obrácena tváří, Vpředu byly šaty nepoškozené. Ve stejném roce informuje Hall Daily Mail o podivném úmrtí postarší ženy Elizabety Clarkové. Okolnosti zní povědomně. Smrt ohněm ve vlastní posteli, náhle splanutí plamene, nestačila ani vykřiknout, ačkoliv spolubydlící byli za tenkou stěnou a nespálené lůžkoviny. O dva roky později bylo možno v Madras Mail ze 13. května 1907 číst o ženě, která byla pohlcena ohněm poblíž indického města Dinapor, ale měla na sobě nepoškozené šaty. Dosvědčují to dva konstáblové, kteří dýmající mrtvolu našli a odnesli na policejní stanici. O rok později však zase jednou slaví opravdový triumf umění, jak zpracovávat nepříjemné skutečnosti tak dlouho, až jsou přijatelné? Krátce před půlnocí 22. března 1908 bylo nalezeno známým způsobem zúhelnatělé tělo postarší slečny Vilhelmíny Devárové v jejím domě v Nordhamberlandu. Objevitelka děsivých pozůstatků Vilhelmíny na sestra Margaret alarmovala sousedy. Společně prohlédli místo děje, ložnici v horním poschodí. Oběť ležela v posteli. Ani ložní povlečení, ani cokoliv jiného v místnosti nevykazovalo nejmenší stopu požáru. O ničem z toho nechtěli úředníci, kteří případ vyšetřovali, nic vědět. Žádali po Margaretě, aby si svou výpověď rozmyslela. Když odhodlaně trvala na svém líčení záhadných průvodních okolností smrti své sestry, obvinili z opilství, a poskytli jí ještě jednou čas na rozmyšlenou. K tomu je třeba poznamenat, že obě ženy byly penzionované učitelky, které vedly úctyhodný život bez všech neřestí. Když korunní žalobce nešťastnou Margaret označil za lhářku, noviny o ní nepsali jinak než jako o alkoholičce, a přátelé a sousedé se od ní odvrátili. Opravila pod tímto tlakem po několika dnech rozmýšlení svou původní výpověď. Uvedla, že nalezla svou sestru Wilhelmínu s popáleninami živou v přízemí a dopravila ji do postele, kde Wilhelmína zemřela. To znělo na první chvíli přijatelně a odpovídalo to tomu, co si přála slyšet veřejnost a vyšetřující orgány. Otázka. Jak se člověk, který sice měl popáleniny, ale ještě mohl být odveden po schodech proměnil v ono z uhel na těle, co cosi v posteli, aniž by něco zažehl, nehledě na to, že v celém domě nebyly k nalezení žádné známky ohně, nikoho nezajímalo. Po druhé světové válce opadly zábrany před vírou v neuvěřitelné, vyšetřovací metody se staly přesnějšími a spravodajství začalo být takřka totální. Podívejme se proto na dva charakteristické případy z té doby, dříve než začneme otázku, zda se fenomén spontánního sebeupálení dá, neli vysvětlit, tedy alespoň někam zařadit. Za klasický případ je považována smrt Mary Hardyové Resersové, všeobecně oblíbené sedmašedesátileté leté vdovy ze San Petersburgu na Floridě v USA, která schořela ve svém pokoji v noci 1. července 1951. Když byla objevena její mrtvola, nebylo z její 85 kg těžkého těla k dispozici téměř nic, jen její lebka, jedna noha s nepoškozeným hedvábným pantoflíčkem, a játra mery resersové, která vysela na pánevní kosti. Všechno ostatní byla jen hromádka popela. Tyto příšerné pozůstatky ležely uprostřed černalého kruhu o průměru asi 120 cm. Mimo tento kruh nebylo nic spáleného, ani jen ohořelého. V noci se nevyskytl ani požár, ani nic jiného, co by vyvolalo poplach. Proto byla hospodyně tak překvapena, když ráno nesla vdově nahoru telegram a nemohla otočit knoflíkem u dveří, protože byl příliš horký, než aby ho mohla uchopit. Přes dlouhé, intenzivní vyšetřování nebylo možno zjistit, co se stalo. Ani policie, ani hasiči nebo patologové, specializovaní na oběti požárů nenašli odpověď. Rok po události se vzdali. Nikdy jsem něco podobného neviděl, ani o tom neslyšel. Neexistuje tu žádný záchytný bod, řekl jeden z expertů. Příslušný šéf policie musel přiznat. Podle všeho lidského uvážení se to vlastně nemohlo stát. A přece se to stalo. Již zmíněného soudního znalce antropologa a specialistu na spontánní sebeupálení Vintna Krogmana iritoval zvláště stav lepky mrtvé. Nikdy jsem neviděl lepku, která by se žárem zcvrkla, řekl. Lepky se naopak žárem rozpínají nebo se rozletí na malé kousky. Neexistují výjimky. Ještě nepřirozenější připadala doktoru Krogmenovi nepřítomnost jakéhokoliv zápachu po spálenině. To je pro mě vůbec nejpřekvapivější. Zní jeho závěrečné schrnutí. Ještě dnes mi vstávají vlasy, když na to pomyslím. Kdybychom byli ve středověku, mluvil bych o černé magii. Ve své pochopitelné frustraci navrhl antropolog teorii, že paní Rieserová byla spopelněna jinde a v noci tajně vpašována do domu. Návrat do dnů, kdy bylo možné vysvětlit cokoliv. Skutečností je, že případ Mary Hardyové Reserové byl státním návladním uložen ad acta s poznámkou smrtelná nehoda způsobená ohněm neznámého původu a nemohl být uspokojivě uzavřen. O nicméně tajemná je smrt 92-letého Eringa Bentleye z Sports v severní Penzylvánii v USA, který se rovněž z více než z 90% proměnil v popel. Ráno 5. prosince 1966 vstoupil Don Cosnell, zaměstnanec firmy North Penn Gas Company, do bytu Bentleye, aby odečetl plynoměr, Přitom si všiml podivného modrého kouře a nezvyklého zápachu. Protože si při vstupu nepovšiml doktora Bentleye, chtěl se Gosnell po starém pánovi poohlédnout. V ložnici byl kouř hustší, po doktoru Bentleyovi ani stopa. V koupelně objevil Gosnell něco, na co nikdy nezapomene. U zdi byl do podlahy vypálen hluboký otvor, ve kterém se rýsovaly trubky a různá vedení. Na okraji otvoru ležela lidská noha, asi od kolene. Noha byla obuta do lesklé kožené domácí trepky. Je pochopitelné, že Gosnell vyrazil z bytu, jako by ho pronásledovali fúrie. Stejně jako u Ryserové, i u jiných případů se oheň koncentroval do jednoho bodu a nechal vše ostatní nepoškozeno. Vyšetřování smrti doktora Bentleye bylo vedeno stejně důkladně a vytrvalé jako u Serové. Výsledek? Nula. Závěrečná zpráva nakonec uvedla smrt udušením, protože je to při požáru obvykle. Nebyla uvedena okolnost, že pokud se doktor Bentley vůbec udusil, pak kouřem z požáru svého vlastního těla. Zanecháme-li již hrůzných podrobností, Seznam planoucích hororů by mohl ještě dlouho pokračovat, ale naším cílem není úplnost nýbež porozumění. S čím se zde tedy setkáváme? Lidé přímo explodují horkem, proti kterému musí být normální oheň označen jako vlažný. Tento výbuch je krátký, intenzivní a soustředěný, protože ani v bezprostřední blízkosti nic nevzplane. Někdy napovídají takové stopy, jako jsou známky ohně na stropě přímo nad mrtvým, že se tito nešťastníci proměnili v úplné ohnivé sloupy. A obětí nebývají vždycky jedinci samotní. 26. února 1905 nalezli sousedé spálená těla starých manželů Kiliových. Zuhel na těle mrtvoli byly zcela oblečeny, oděvy zůstaly nepoškozené. V roce 1960 se poblíž malého amerického městečka Pickerville v Kentucky našlo pět zuhelnatělých těl ve vyhořelém autě, které nebylo zapleteno do žádné nehody ani nevzplálo nějakým normálním způsobem. Příznačné je, že mrtví seděli ve vraku auta ve zcela normální pozici, což už samo o sobě vylučuje smrt ohněm, bohužel obvyklou na silnicích. Tento aspekt společné smrti, kterého jsme se až dosud záměrně nedotkli, vyvrací některé váhavé teorie o vzplanutí tělesných plynů. Je možné pochybovat o zprávách, novinových článcích, spisech a dalších záznamech z minulosti, ale není možné pochybovat o fotografickém materiálu, který je o případu spontánního sebeupálení k dispozici v našem století. Existují nesčetné snímky, na kterých lze rozpoznat lidská těla, která se od jistého místa bez přechodu rozpadají na popel, snímky, na nich jakoby lejzrem oddělené údy vyčnívají z hromádky popela nebo leží vedle místa požáru, které vypadá, jakoby je způsobila jakási obrovská svářečka. Podobných případů je mnoho. Je to panoptikum hrůzy, které dostává pro svou nevysvětlitelnost ještě další dimenzi děsu. Proměnit lidské tělo na popel není totiž vůbec snadné. V krematoriu například musí být udržována dlouhou dobu, často celé hodiny. Teplota kolem 1400 stupňů Celzia, aby mrtvola zcela schořela. Někdy je pro úplné spopelnění nutno pozůstatky ještě rozdrtit na prach. Hrobníci a soudní znalci informují, že lidské kosti zůstávají neporušené 8 i více hodin při teplotách vysoko překračujících 1000 stupňů Celzia. Takže při spontánních sebeupáleních musí být ve hře teploty odpovídající při nejmenším vysoké peci a jejich zdroj je záhadou. Nehledě na zmíněné okolnosti, které hovoří pro tento předpoklad, Demonstruje strašlivý žár při sebeupálení i případ 40-letého Leona Eivell z Francie, který byl 17. června 1971 nalezen ve svém autě spálený na škváru. Skla jeho vozu se rozstavila. 700 až 800 stupňů Celsia, obvyklých při normálním požáru automobilu, by na to ale nestačilo. K tomu, aby se tavilo sklo, je potřeba víc než dvojnásobného žáru. Tím se otvírá další paradox. Jakým způsobem je tato extrémní teplota koncentrována, lépe řečeno, jak je udržována v mezích? Vzpomeňme na to, že v mnoha případech je pekelný oheň extrémně ohraničený a některé části těla jako trup nebo nohy vůbec nezasahuje. Vůbec už nemluvě o nepoškozených součástech oblečení nebo hořlavých látkách, jako například závěsech nacházejících se v bezprostřední blízkosti. I sebe menší zdroj žáru vyššího než 1000 stupňů Celzia musí způsobit v uzavřené místnosti splanutí všeho, co je hořlavé. Musí, ale nespůsobuje. Člověk je nakloněn věřit tomu, že sebeupálení nemohou přece být natolik záhadná, vždyť obilní sila a stohy se často sami vznítí a sice velkým žárem fermentace, ke které může dojít vinu vlhkosti v obilí nebo seně. Samovznícením už schořily i papírny, stodoly a dokonce i sklady výbušnin. Dokáže to i uhelný mour nebo prach z ptačího trusu. Možná, že některé požáry kostelů jsou způsobeny samoznícením ptačího trusu, který se za století nashromáždil pod střechami. Známý jsou tzv. veimurské hořící útesy, které v minulém století se staly skutečnou turistickou atrakcí. Tlustá vrstva uhlí, uložená 2,5 metru pod zemí, byla příčinou pravidelného samoznícení hořících útesů které přibližně po 60 let v pravidelných intervalech plály, často i po celé roky. Právě naše přesné znalosti fenoménu samovznícení v říši rostlin a minerálů nám ukazují absolutní odlišnost lidského samovznícení. Tady nelze nic odvodit z poznatelných příčin. V přírodě neexistuje nic obdobného těmto požárům, a doprovodné jevy se vysmívají zákonům fyziky a poznatků medicíny. Věda se ovšem tak snadno nevzdává. Hádanka má vysvětlit záhadu. Lidskými dějinami se prohánějí ohnivé míče, plamené koule a podobné úkazy a to nejen jako prehistorické či současné UFO. Takové jevy tančí v korunách stromů, plují místnostmi, krouží kolem mnohou vyděšených pozorovatelů a i jinak se chovají způsobem, jaký bychom nečekali od energie, které se domníváme, že rozumíme. Stejně odmítavě zareagovala věda a vykázala tyto jevy pouze a prostě do hříše ezotericko-okultního. Existovali přirozeně i učenci, kteří mysleli jinak. Slavný francouzský astronom Camille Flammarion sebral a přeskoumal velký počet zpráv o kulových blescích, jak byly tyto fenomény nakonec nazvány. V jeho sbírce najdeme líčení, jak kulový blesk vyrazil dveře domu a vnikl dovnitř, nebo jak explodující kulový blesk zabil zvířata ve stáji. Zvířata vůbec často přišla díky kulovému blesku o život. Lidé nikdy. To přivedlo dokonce k teorii, že kulové blesky mají vlastní vůly a jsou lidem příznivě nakloněny. Tak spisovatel Vincent Gady cituje ve své knize tajemný oheň a světlo v roce 1967 několik příkladů sociálně se chovajících kulových blesků, které převzal z flamariónovy sbírky. Konfrontování se záhadou spontánního sebeupálení se fyzikové dnešních dnů vracejí k neméně exotickým kulovým bleskům, které jinak živoří ve společnosti sněžného muže, návštěvníků z kosmu a dalších podivností na pokraji bádání. Představme si, že kulovité koncentrace energie, ať už jsou v této formě udržovány jakoli, neboť i to je záhada, by mohly za jistých neurčitě formulovaných okolností vysílat krátké radiové vlny. Jednoduše řečeno, jednalo by se o malé přírodní mikrovlné trouby. Přijmeme-li tuto myšlenku, pak je teoreticky myslitelné, že osoby schoří nejen uvnitř svého oblečení, ale dokonce i uvnitř své kůže. Rozhodovala by jen vzdálenost ohnivých koulí, po případě vzájemné působení ohromného pole radiové frekvence a lidského těla. Je to lákavá teorie. Mikrovlné trouby jsou něco důvěrně známého a ví se, že přivedou látky do varu mnohem rychleji a zevnitř, než například plynové nebo elektrické sporáky. Když se ještě navíc dozvíme, že mikrovlny mohou zahřívat různé materiály v různém stupni, pak se zdá, že vysvětlení je dokonalé. To se ale opravdu jen zdá. Tato teorie bohužel jednostranně vychází z příležitostních účinků kulových blesků, které jsou jak známo nevypočitatelné. Vybavuje je navíc ještě fyzikálními vlastnostmi, které by teprve musely být zjištěny a ignoruje faktory, jež si vzájemně odporují a s kterými se hned seznámíme. Kulové blesky by mohly být letčím, s létajícími mikrovlnými trubami však jistě nejsou. A i kdyby byly, bylo by pro ně na obtížné produkovat celou škálu fenoménů, které se pojí ke spontánním lidským sebeupálením. Tak bychom například nedokázali, samozřejmě jen v myšlenkovém experimentu, s pomocí tohoto kuchyňského zařízení selektivně grilovat lidskou nohu v punčoše tak, aby punčocha zůstala zcela nepoškozená, stehno bylo spopelněno a kolení kloub se otevřel, přesně to se stalo při jednom případu sebeupálení, o kterém podává zprávu British Medical Journal v roce 1841. Snad mi prominete tento morbidní příklad, ale fakta jsou taková. I když je velmi lákavé jednou společnost teorií vysvětlit hned dva nevysvětlitelné jevy, nehraje to. Kulové blesky a spontánní sebeupálení se dají uvést pouze na jediného společného jmenovatele. Oba jevy mají v podstatě ohnivou povahu. To je ale také všechno. V užším smyslu nejsou kulové blesky žádné blesky, Protože mají s těmi miliony voltů, které sviští z nebe na zemi jen málo společného. Kulové blesky mají rozmanité barvy, od synavě bílé až k sítě červené, mají průměr od několika centimetrů až k několika metrům. Pohybují se klidně a vykazují stabilitu, která se zdá odporovat zákonu o šíření energie. Hromosvody je nezajímají. A jsou, jak už jsme se zmínili, přátelské vůči lidem, což je vlastnost, která se dá těžko uvést do souladu se spontánními upáleními. Oblíbený, věrohodný reverend John Henry Lean podává zprávu o jednom zážitku s kulovými blesky, který měl v létě roku 1921. V průběhu bouřky pronikl do Lénovy koupelny žlutý kulový blesk velikosti pomeranče, a to skrze záclony otevřeného okna, aniž by je poškodil. Tam obkroužil nohy překvapeného duchovního, vyskočil do umyvadla, kde rozstavil ocelový řetízek od gumové zátky na dva kusy. Nakonec zmizel v odtoku. O pár týdnů později se událost ve stejné koupelně přesně opakovala, včetně rozstavení řetízku v umyvadle, který mezi tím vyměnili. Flamarionovi zápisky dál referují o individuální chování kulových blesků. Hořící koule se komínem dostala do venkovské chalupy, prošla místností, ve které pobývala žena a tři děti, koulela se dál do kuchyně jen o centimetr minula nohy sedláka, který zůstal nezraněn, a nakonec vyhledala stáj, kde se, jakoby záměrně, dotkla prasete, které padlo mrtvé. Potom ohnivá koule zmizela. Jeden kulový blesk vyrazil dveře a explodoval v obývacím pokoji. Přitom zabil kočku na klíně děvčete, kterému se nic nestalo. Flamarion píše i o případu, kdy se ohnivý míč objevil na špici stromu s opatrností osoby, která sestupuje po nejistém schodišti, se spouštěl z větve na větev až dolů a pak se koulel přes dvůr, přičemž se vyhýbal kalužím. Ve vratech stáje stály dvě děti. Jedno z nich kulový blesk nakoplo, na ten se s výbuchem rozpadl. Oběma dětem se ku podivu vůbec nic nestalo, některá zvířata ve stáji však byla zabita. A tak to pokračuje bez konce. Existují četné zprávy a obrazy, rytiny a další znázornění kulových blesků, které většinou komínem vnikají do domu, rozhlížejí se tam a pak se rozprsknou nebo zase zmizí. Někdy se takové neplechy dějí ve stodolách nebo ve stájích. Přitom jsou často zabita zvířata, ale nikdy lidé. Hořlavé materiály, jako například sláma, nevzplanou. Člověk je téměř v pokušení považovat tyto jevy za něco jako oživenou formu energie. Jak to dělá například slavný anglický autor science fiction Eric Van Russell ve své klasické knize Hranice smrti, kterou věnoval Charlesu Fortovi, legendárnímu kronikáři nevysvětlitelných jevů. Tak daleko však nechceme zacházet. To, co je doloženo, je už samo dost fantastické. Protože se kulové blesky odmítají objevovat v laboratořích a nedají se předpovědět z nějakých známých přirozených daností, jsou znalosti o nich skromné. Přesto věda vytvořila do jisté míry deduktivní cestou soupis vlastností, který je sice podivný, ale poskytuje pár záchytných bodů navozujících souvislosti se spontánními sebeupáleními. Tyto ohnivé objekty zřejmě nevyžadují žádný velký žár, nejsou magnetické, protože nijak neovlivňují kovové předměty nacházející se v blízkosti, na druhé straně jsou však někdy kovovými předměty přitahovány. Rády se koulejí po drátech nebo plotech. Nevychovaně procházejí záclonami nebo dokonce dveřmi, aniž by je poškodili, neubližují lidem ani tehdy, když je člověk odstrčí rukou. Fyzika k tomu může říci jen málo. Neví se, zda zdroj jejich energie je povahy elektromagnetické, elektrické nebo nukleární. Je možné, že je povahy docela jiné, což by odpovídalo skutečnosti, že fyzika nezná nic rovnatelného. 6. března 1952 byla oblast Santa Clara v Kalifornii postižena bouří, která sebou přinesla veliký liavec kulových blesků. Četné ohnivé míče hopsaly po kabelech vysokého napětí, koulely se v domech v San Jose a v Gilroy a způsobili velký zmatek, ale sotva nějaké škody. Jeden kulový blesk například seskočil z lajkového stožáru na bicykl opřený ozem, zem, odmrštil jej, pak se přemístil na špičku deštníku, který nesl pošťák Walter Bager. Deštník byl bágerovi vyražen z ruky, ale jinak se mu nic nestalo. Podobný příval kulových blesků způsobil paniku v Illinois 11. března 1946. Psali o tom několik šikáchské noviny. Nemožnost vysvětlit tyto události vědecky vedla k vytváření nejdivočejších teorií. Nakonec přijali i pojišťovny. Pozor, pojišťovny – návrh, aby celou záležitost považovali za akt boží. Jiný případ ukazuje zvlášť výrazně schopnost kulových blesků ignorovat nejzámější přírodní zákony. To z nich však nedělá magicko-ezoterické útvary, ale jevy z oblasti dosud neobjasněných zákonitostí. Ačkoliv byla Eiffelova věž postavena pro světovou výstavu v roce 1889, tedy před více než stolety, byla samozřejmě vybavena hromosvodem odpovídající všem požadavkům. 3. září 1903 mohl ředitel observatoře v Blue Hill, který právě cestoval po Evropě, pozorovat, jak blesk zasáhl špičku Eiffelovy věže. A zatímco plamená koule se současně pohodlně koulela po slavné železné konstrukci dolů směrem ke druhé plošině, kousek před ní zmizela. Zkoumání ukázala, že všechny blesky byly svedeny podle očekávání, zatímco kulový blesk nepodlehl přirozenému puzení k uzemění. Hádanka. Bylo by podivné, kdyby východní blok tento jev ignoroval. To se také nestalo. Jen se o tom, jako obvykle, příliš nemluví. V odborné publikaci Raketové střely z dubna června 1958 referuje anglický vědec Albert Parry, že Sověti konají od roku 1940 v tomto směru vážné výzkumy. Ruskému vědci Babatovi v Leningradské elektrárně se prý podařilo uměle vytvořit kulový blesk. Po Babatově smrti v těchto výzkumech pokračoval profesor Petr Kapica, vůčí atomový fyzik Sovětského svazu. Kapica prý vytvořil teorii, která vysvětluje nemožné energetické vlastnosti kulových blesků stejně jako jejich pohyblivost. O mnoho víc však o ruských výzkumech kulových blesků na veřejnost neproniklo. Tím jsme se dostali znovu na začátek našich úvah. Hádanka spontánního lidského sebeupálení se očividně nedá vysvětlit pomocí záhady kulových blesků a ohnivých míčů. Objevili jsme pouze další bílé místo na mapě vědy a udělali jsme zajímavou odbočku do této fascinující oblasti. A viděli jsme, jak snadno může jeden nevysvětlitelný fenomén vést k dalšímu takovému jevu, když se jim vážně zabýváme? Představu o silách, které jsou ve hře, když člověk ve vteřině splane a rozpadne se na popel, ještě nemáme. Protože se zdá, že kulové blesky zaujímají ve světě nevysvětlitelného jiné místo než sebeupálení, pokusíme se, jistě velmi odvážně, Spekulovat o možnosti, zda sebeupálení nemohou být spojená s třetím parafenoménem, a to je PSI, což je označení pro síly a schopnosti působící telepatii, jasnovidnost a podobně. Pokračování příště.